Já chci jenom ten fama Za to, seržant. že tě tahám. Ne, já chci sama seržant. Sama seržant, vole, já ti dám fama sama seržant, To vole. seklo, vole, vy jste Sam- čeviny. Sama seržant. Hej, Heidi, ale dej mi ho. Za to, že tě Ne. tahám. Teď jsem to potahala. Tak já A to co? divnu, já jdu spát. Ne, A za co jí taháš, prosím tě? to je tě. Moje chyba. If you know what I mean. Yeah. Což já? Hej, víš, co by ty kidi moc dali s tím, že by se mnou mohli hrát, jenom protože se mnou hraje bylo? Víš, co by se to dali? Víte, co mám na tapetě, na telefonu? Ne. Sebe. Ne, měl jsem tam sebe jeden čas. Na tapetě máš tapetu určitě. Hej, nebudeš tomu věřit, ale jo? Ale ne, mám tam fiddlesticka hezkýho. Počkej, to je taková ta kostěná ta, že jo, věc s tou kosou. Jo, jo. Nehraje, to už je out. No, Lolko, hej, to... dobrý bylo, když jsem hrál proti Herdinovi, jako úplně, teda ne Herdinovi, proti tomu, proti Beovi, jako úplně nadával to. Já nevím, že Já byl to hrál udělám, to je čempion pro debila. Telok a pak, jo, tak se můžeme vrátit, vole, ke hře pro dospělí. Já bych chtěla vidět, jak hraje byl lolko, já jsem to No neudělala. kámo, úplně jsem ho rozšmejcoval, No úplně tak on to nadával. nehraje, že? On to neumí, to musí vyprdel. No, ani Dotu neumí a říká, že Dota je plně lepší. To myslím, že jako jsem- herdy neumí CS, piču. Kámo, aspoň jsem hrál Užívá taky herdy na CSko, hej. CSko. Jo, to bylo hrozný, no. CSko. To mám i oscreenovaný, kámo, to jsem nežral ještě. S Herdinem. Jo. Teď on je úplnej noob. Kámo, ale on hraje s MGčkama, chápeš? Já mám hraje s kravičkou totiž, no. Kdo to je? Něco jako Eva. Hanička. Kravička, to je ta slovenská píča, debil. Hej, Jo, a jak, to jak, nemá- jak to vy máte? Máte rádi, jak to vy máte? Jste u Michaela nebo u Haničky na straně? Ne, to je... Mně je to úplně jedno, já koukám i na motýla, i na mrochtu, že jo, takže. Mrochta, já nevím, já ji nemám rád, ona jak se smí úplně, jak kdyby, vole, vyfajčila Je to tři krabičky píča, denně, vole. vole. Poplácaná To píča. neřeším. Hnusná, Na jakým že špinavá, TSku to nakazaná. jsme, vole? Štěstí, že to natáčím, tak to je v Zajímavý pohodě. dneska. Kouzelný propad. To natáčím už od začátku, tak se zvědavý. Ale třeba Proč to Mlča, natáčíš? Protože to je hustý. Čeho? A ve hře to musím vypnout, jinak bych ani na spawn nedošel. to se spavneš, vole. To je jedno, ale já bych se Kámo, spawnul ok, pod spawnem, ale. Začínáme za CTčka, ne? Jo, jsme CTčka. Tak jdu to piknout. Sledujte ty Ježiš, to VIP ne. AVP skilly. Hele, sleduj, Heidi, koukej. Ale mě sundá teď bot, protože nemám vestu. Hej, nechci nic říkat, ale mě nefunguje asi myš. Mě nefunguje myš, já to hrám na touchpadu. Já mu dal 99, vole. Hej, já mám myš, vole, za 500 000, vole. Myš za 500 000, taková myš neexistuje. Jo, existuje. Pojď tam! Douško, Nech mě! Kámo, normálně mě zabil ten story. Hej, Dino, teď nemáš ani vestu, Dylino. Heidi, kdo si kupuje za warmapu vestu? Já si ji kupuju. No, já si ji kupuju a hlavně, že ji nemáš. Mami, Tak helmu nemáš. mám. Jak to Hej, poznáš? můžeš tam hlavu? No, protože do ní vystřel, koukej, jak to z ní stříká. Koukej, jak to z ní stříká. To mě poseru. Hej, jdu se. Kdo to je ten Si Beo? kupuju i defusky, chápeš to? Ty neznáš Beowulfa? Beo, Wolfa, jako párkrát jsem o něm slyšel, ale to bys On měl jeho streamer vidět. kinder party. Ty Beowulfa jeho kinder party. Není on takovej potetovaný? Jo, je takovej potetovaný větnamský bez velkej. 2A, 2B, 2, 3, jo? Víte, co myslím, borci? Kámo, koupil jsem si 2A, 2B, 2, 3. Já jdu chodit Ačko, jasný. Hej, mám takový Hej, otázky. Edy, No, jaký máš Facebook? Pošli mi to do chatu. ne. Je pošlu. Jo. Já nejsem žádná levná děvka tady. No to nikdo neřekl. Hej, ne, čekejte, cigáni. Megafon. Umři. Umři, je. Pošli mi to Facebook. Já jdu B. Co to bylo za? Já jdu a taky nevím, jsem si to lek, ty vole. Já jdu Ačko, vole. Hej, za na Ačku. Vůbec jdi domů, tak já jdu na mid. Hej, reaguje ti to trošku, stál Warcraft. To je v pohodě. Jo, to Ačko, co to bylo za Ačko, hlavu? vole. Jo, hej, teď Pojďte to na to A. Já už běžím. Hej, tak ty vole, kde jste? Ty laguju. skývuješ, vole, ty neběžíš. Já mám žeru, telefon. vole. Jeden běží squeaky, ne, běží to, main. Úplně, já. Ty
pičo, ten jede na skateu. Kámo, ten Nelak ani mě, neviděl, to má kde. no. Jste píče, jo. Já nevím, proč. Ale Hej, ping máte pěkné někdo jakože, někdo víš co. USBčko? Dobře, tak něco. Já mám USPčko. Ne, říkám, máte někdo něco jiného? Ale to není USPčko, to je USP silencovaný. A to ty, cože? Ne, já mám USPčko. Jak s USBčkem teď trefíš hovno hlenu k tomu, že budu mít vesty, že? A no proto mířím na hlavy. Já jsem si koupil, že já s USPčka nemůžu nic trefit, to je Glock, já mám Glock rád. Kde jsou? On mi kámo, Diváčka. on mi zase Jsou na mejdu a ty nic neřekneš. tak jsou Jo, no, my, vy jste jsem to fakt říkal. kokoti, ty vole, že byste něco říkali. No, Jeden tam je jenom. sama jak píča, vole. WTF prostě. Dostanem tak strašně porektěno, vole. Na té mapu to začíná dobře. Tvarok se zhraje No. hovno, vole. To je tím prvním kolem. no. Hele, 51 ping. Proč se nedá koupit Glock? Cože? Tečka, vidno, že se to dalo, ale nikdo s tím nehrál. Nevíte někdo, kdo je Fela? Píše mi to čau hejdy. A překáží mi to Hej. na radar. Tady jsou problémy, dva problémy. V 1.6 byl Glock úplně k ničemu, ale dal se koupit za... Pre k ničemu, vole, si s tím dal na 3 rány, prosím tě. I do vesty, vole. Dohrali bylo na k ničemu. šestku, pane bože. Já Ačko, Já taky. smoke a flash. jsem na tom vyrůstal. Na Smoke je hejdiny. 2B, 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 2B a boj. Mám ho hned příběhně a úplně do mě rostou. Squeaky down. Ještě v holu. Píči. Je to Bčko, jestli taky tam jsou. Nějaký A Ne, ty všechno. tady. Kde je bomba? Jeden šech, to No, jeden na Bčko Bčku. minimálně. Hej, zůstaňte tam, na Ačku jeden. Nemám Já bombu. ne, na Hej, Bčku, je vole. jedno, se co zbraníš, stane, what the protože ona běží s nožem prostě. Ten mě bej. Tam jsou elimici a ona běží s nožem. Pěkně. A ani nevím, kdo tě zabil. Vy mě Polož- strašně rozptilujete. Bože. Bracho, položili ti bombu. Prosím tě, vole. No! Ty vole, tak to seš. Ne. Píče, vole. Hej, ty nekře z Goldu. Který? vůbec. Easy, kde seš? Už kupujem, ne? Jo, kupujem. On tady není, on mé AFK. Mám ho střelit do rozkroku. To Tu spolu je. smrdé, vole, zabiju tě. Já jsem tě jako že domé Já už zase stahuje porno, ale koukej na ně. Dostanem strašně malý. Hej, piču, já s tím Matrixem na Bčku nebudu. Kámo! Ne. Ten dostává raid už od internetu. Holu, má hlavu. Jakože mají hlavu. O, tam zamlaskalo, ne? Lol, AV, Bčko na midu. Já nevím, Ty s máš- čím jsem Ty štýlou, máš vole. reflexi. A s čím umíš střílet? Řekni mi, s čím umíš střílet. Akáčkem. Já můžu s nožem pěkně střílet. To mám pěkný aim. Hej, to dělá ten dagger. To položení Ačko. Já jsem spal- Počkej, on tam jde unboxing dělat, Počkej, počkej. máte samý sračky, můžete si držet hubu. Ale už tomu nikdy nehraju, vole. Hele, a Jsem vedle dal. něj, hele, teď dostane šišku. Vůbec nevíš. A zleva, hele. Vůbec nevíš, brácho. Budu věřit všechny náboje, vole. Jsem na Foresta hezky. Měl jsi to jde pustou, víš co? Au, kámo, jsem se prst pod židlí. Proč trgáš ruce pod židli, ty vole. Ale nohu, Chcete vole. Frostbite? Frostbite? Co znamená frostbite? To je, že pistolku s tom, s vestová helmou. A kopula si UMPčko. No teď jo? Vole. Beru dezerta. Víc nepotřebuju, že? Já beru svoji Já beru traktora. skinovou P250. Kamo. Jasný. Já mám ještě Já super ti- novou, jako skin. Mít bordel. On to byl, on rage, no, ten chlapec. Oh my god, já umřu, on má autolamu, kamo, já tady chcípnu. Počkej, jdu ti tam zůstat. Tak nejdu, vole, jsem se lek jak svině. Na midu, vypol. Já se Je na té bojím. střeše. Za šachtou.
tady chcípnul. Ten smrt, kámo. A proč za ním běžíš? Ten tě nechce, běž domů. No, tam uteč. No, tak když mě obejde, já nevím, ty vole, what the fuck. Jsem si ukradla AKčku, Co je? tak mohla utéct. Ještě, no, Dobrá. Či... Ach jo, Krásně no, nám tak to strašně jde, staré. Já když někam dojdu, ty vole, tak mám... Jsem slyšel, že tohle je CT mapa. ne, to nemá. To nikdo neříkal. Jinak, Co, jestli koupím Deagle a vyhrám kolo, se dojde. kam si jsem zakopl koš, Dobře, nemůžu koupil jsem najít. si Zeuse. No tak to už je vyhraný kolo. Můžu do někoho střelit? Ty máš Deagle. Jo, málem si s tím zabila mě, ty vole, pozor. Počkej ten. Trefil jsem ho, ale nezabilo ho to. Já Adino, nevím. prosím tě. Hej, kamo, Můžeš ten tam má... dojít pro to ten vypo, něco jestli má. chceš. Ten něco má, to mi neříkejte, že ne. Za tím smokem tam máš to vypo. Oranžový. Oh. To došel ten, co má 3000 ping. LOL! Kamo, hej, ty vůbec nevíš. Co mu nechal jedno hápko, vole. Hej, ty, kolik stojí teďko ten desert? Já jsem ho měl Factory News za 15 euro. Kde je poslední? Ty piču, přestaň tam chálovat a začni hrát, vole. Hej, ty, mám pro tebe rád. Počkej, jdu Do ti. píči. Já to Ty, můžu říkal- dozad někde. Říkal ti to z kořice, nemůž do země furt, vole. Jdi do prdele, vole. To je ochota, vole. Aha. A já kam vyběh a on šel jenom za roh, ty Vole, vole. jsem trefil, WTF. Nice. Hej, tady táhá bránka, ona jde do prdele. A to mi to Ty vole. AKčko, aha, byste nikdo to AKčko nezachránil. 0,6, to mi jde dneska docela ta hra. Už nejdu na ten míč, tam se Vole. čítaj. Je mi to AK. To začíná, pak zase zabiješ všechny z našeho týmu. Prdele. Já proti tomu čterovi hrát nemůžu. Dá ti jedničku, jo, by the way. Nebude nikdo. Vybustle jeden, ty vole, se lek. Oni jsem ještě ani nestihli doběhnout a on nabije nikdo. Furt tam, já jsem nebudu ukazovat, dostanu jak banán. No, protože mě zajebe, vole, minus 68 ten druhý. Řekl, že to je Ačko, ne? Ne to Ačko? Nevím, jestli to Ačko, tam je jenom Zůstane jeden. Koukej na mid, je jeden vybustovaný, půjde z midu. To mě pikne, ale. Jak to? Jeden down. Main. Hej, mid vytáhl, Mid, vytáhl mě. tam půjdeme. Vytáhl mě. Za co? Mě- Normálně mě vyletěl. Jsem měl mlíko, je... Jdou ti Ačko úplně. Viděli jste ten Freiberg? Počkejte na ně, koukejte na ten Clutch versus 2. Už palem dostavil. Celou je chudák, jo. On tě nemůžu trefit, si myslím, ne? Když takhle No takhle. on nemůže trefit ani ale. Tak jo. On je jo, oni ho ne, to je dobrý. Mně to jde, teď mám 0,7. Jsem povýšil. Vlevo, hele. Tak teď jak si vypnu, tak to si zkomám, brácho. Pojď ninju. Škoda. Nenápadně jak mu šulím. Ten smoke si měl hodit spíš pod sebe, vole, ne do dveří. Já jsem nechtěl, aby ještě dveří. Ahoj, a pak mi napíšou. nevěděl, Je nekupujte hlavně, jo, jdem. Rád, když jsem jdem ve hře, jako. já to nechápu, vole. Já to chápu, hejdy. Já to nechápu, vole. Už. Ježišmarja. Elaguj! Au, ty vole máš nový sluchátka a bolí to. Bolí to poprvý. Ještě. Ale vytvořil jsem Kurý, tak jo, tak jsem tam na to týpka naběh, začal jsem jim mákat nožem, vole, posraný lagy, GG. Tam jak jsem mi z toho klepal ruce, vole, vidíš to? Squeaky je minimálně. Hej, bomba je na bezdu. Dej
zajímá to, že bomba na B, Už nejdřív. jdu. Hej, no, zůstaň tam, nebo dostaneš hlavu. No, vole, tak já nevím. Já ti to říkal. Já jdu CT, počkám si na něj. Vemte ještě šáku někdo, nebo mi tam ještě vyhulím. Na Ačku na balkoně. Kde je balkon, vole? Myslíš catwalk? Jo. To je balkon. Tu balkon, vole. Šakty, bacha, zalaz. Aha, vypnu. Balkon je většinou z okna, ne ze zdí. Tak ti vypne od CT, čím na to. Tak ne. Bacha, z medu bude. Dva jsou na midu, a jakože CT. CT1. Dva tam jdou, zleva. A někdo půjde do šachtu, dost nemusel rozstřelovat. Musíš vždycky rozjebat. Vole, to je zasvědčeně. A jeden je na medu. Nahitoval jsem je doba, jo? By the way. Vás to zajímalo. To máme tam. Nás to nezajímá. Ale. Jak se laguje, ty vole to... Ne, asi. Oh. Pojď Matrix, si to dáš. Jdete na to. Musí dej brát do bomby, ne, nech to brát. Nechoď tam hlavně, jo? Hlavně tam nechoď dál. My Ačka. Má kódy, má kódy. Chceš akáčka? No. Jo, chci akačku a dej maše, to mi kalej. Ne, já Ne, chci ne, ne, ne. akátku. Už Ne, jsem ti ne, hodila. Tak já si ji vemu, co Ne, chceš koupit. Já ti ne, koupím trochu Vipo, jiný, já ti koupím já Vipo. nemám. Ne, v pohodě, dobrý, Kupuj, dobrý, páň, dobrý, se všechno trefí, v nejde. Luky, Ne, já mám tu Mku a tady je Vipo. Tak, ne. Teď mám hovno. dělal jsem já to nemám, tak, na. nebo- WTF, vem to. On mi to ukradl někdo. Tam máš zbraně, tak... Nice. Já jsem Tak jsme psala. se Pojď. Jo, to B. Chceš vidět, jak to bude? Aha, hop. Bomba, jo, hejdy no. To jdou B, až se mi chce brečet. Nebreč. Breči můj. Kámo, teďkon to trefilo ho vedle úplně. Hej. Kámo, na hlavu! Nevím kde, ale bolelo to. Jak vím? Já jsem skočila, dostal jsem Hajde, ty už se ani Dostal nepamatuješ, minus že to bylo. 44. Cože? Co to je za diskotéku, kurva? Wow! You know you fucker. Oh, my friend. It's surprising, my friend. To je za disk. Ty pičo, ten tam je úplně Já teďka se zahraju na Ne, kytaru. nechce si z vás někdo stáhnout cheaty a obětovat se profím a vyhrávat na to. Já už jsem to jednou dělal, proto je tohle můj 6. account, vole. Za ty peníze, co už jsem namrdal do CSGO kopí, vole, už jsem mohl mít Factory New a jsem mohl stát track, vole. I když to neexistuje, ale mohl jsem to mít už. Existuje to. Neexistuje. Existuje. Neexistuje. Flash na A. Existuje, vole. Ne, Factory neexistuje. New a jsem mohl stát track neexistuje. Ne, nevydáš se to. Ale je to, jakože to má Gibbon v inventáři. Nemá. Game má v inventáři pičo. Jeden z Queeky. Vole, 4 a 1 ESO. Já nevím, 50 minus. Gibbon má Říkám pince. Ačko, vole. Co to má... je? Odpušť, já vůbec nevím. Myslíte, že... Ty střílel Ty vole, ty jsi tak levý. Já? Dělejte. Jeden je v mainu, s Na bombou. Bčko, na Bčko. Hejdi, a ty Vím to. víš, co jsem dával. Dobrý, mám bombu. Jsem 49 neviděla. máme poslední. Ten desert tam nedostřelí totiž, víš na tu dálku. To je můj? Teda to byl Kraxíko a on mi ho dal, když byl opilej a pak ho chtěl vrátit. Oh, Taky. Ace, hoši, Ace. Já jsem Oh. měla toho, jak se to jmenuje, takového toho černého s tím zlatým a to jsem dala Já mlčet. vem, to si někdo to jávko. Takže rozdávám deku v EQ, jasný. Já nemám... Hej Dinona, já nevím, prosím tě, nebreč. děkuju. Hm? Můžu jít na B? Ne, já nechci jít na B. Já to smoknu, jo. Hej, tvaru. No. Včera jak nahrál Pekuku, to bylo lepší, vole. Hej, já ti prostě... Ty jsi delina. A na tom desku, jak jsem to zahrál jak bůh, vole, No tak ale jsem tady to ta jsem, mapa mi mohl, nejde. to jsem mohl ale říkat určitý věci, které tady v přítomnosti dáme říkat nemůžu, vole. Může. Tak jsme hráli, vole, Někdo když Bčko minulou má. hru spolu, ty je pravda. Co? Minulou hru jsem byl první, vole, měl jsem 40 kg. Ale mě nezajímají, vole, tvoje frágy, mě zajímají. Hovno, měl si 40. A držte hubu. Hej. Ačko, Zablok. jde to B. No však. Ty vole, já se na to zmrdám prostě. Jo, ok.
Nemám svýho. Za to mám u tebe toho Glocka. Říkáš to Bčko, vole. Já to vím, že to je Bčko, když jsem tam s nima střílel takovou dobu. Pičo, dej si radši ještě salátu. Je hned za rohem, Aideno. Já to nechápu tu hru. Asi si budu muset zase Opravdu zapnout cheaty. zabednou. Vůbec mi to nejde. Ještě jeden, jo, prosím tě. Zapatý, vole. Brácho je vlevo. Je v sajtu, brácho. Prosím tě, Má ticho. auto. To je můj kluk, tak jsem tě to učil. Jak jsem ti to učil včera na tom? Drž hubu, vole, ten má hláška by kriplénem. Víš co? Víš, co to bylo Ještě za zamrzí. prase, úplně se to Jo, zamrzlo v vole, ale zádech. ten To je ústní práce, chápeš? Hej, to byla krásná ústní prácička. Mě to dneska Já moc nejde hoši. jsem z Pízy a říkají mi klačer, víš proč? Tohle Protože jsem- tvarov má 310. No, protože ho taháme, vole. Tvarek mi ještě dá to hokej závod, ten natákáčko, vole. To je Když o ošklivý, tom to neví, ale nechceš, dá. to nechceš, to je poblitý. Mně to nejde teď, já tady tu mapu Tvaru- nemám. Hej, to proč Ačko, ho má vole. sakra? Já to rašu sávem, je jako pán. Promiň, ale to bylo špatný tohle. To Bčko. Já bych tam byl Aztek o půl hodiny dřív zase, no. Unlucky. Já moc nepochopila, co dělá, jakože? Streets of Saddam Hussein. Jeden je v sajtu. LOL. Půjde ti na tom. Nahoru. Na Heaven, nebo co to je? Tam ještě jeden, vole. Jo, tam nahoře bude, prostě. Líbí se ti moje flashbangy? A nahoře je furt. Uhrát na čas, vole, mě nevyleze už. To si mě To je si v goldu, prosím tě, on vyleze hned. nevyleze. To je bunny hop, jo. To je špatný bunny hop, ale není bunny hop. Ne, vůbec to není barvé, vole, když jsem tady, vole, letěl, ty vole. Jo, to jo, ty vole. Letěl kilometr. Ty jsi letěl ještě pomaleš, než jdeš vole, jdeš volkem do píči. To nejde, náhodou, já umím bunny hop, ale prostě je to 64. To jsem viděl, no. 4. Jo, to je serverem, přesně. To Je není to. serverem. Jo, teď jo. Je. Ne, to není serverem, bunny hop nezáleží. Je to serverem, koukej na to, taky mi to nejde, to je jen kvůli serveru. Ale já bunny hopat umím, víš jak. No jo, Heidina tady skáče na místě, ty vole. Já to neumím. No, to jsem viděl. Ale já to umím. Hej! Aha, Tak mě vyhodí do šachty, pojď mě vyhodí do šachty, vole, brácho, pojď. Dělej. já to taky dceru. Ty lidi mají cheaty. Mají 2 hity s Deaglem. No, ty lidi mají cheaty prostě. Maj. Proč nejdem Dust? Tam Jeden má 60, druhý 50. Právě že ti 3 hrajou jenom Dust. To ostatní mapy neznají, vole. Jde ti záda, jo? Nechápu, jak mu můžeš prostě vyzit na hlavu, pustit do něj full out a dát mu hlavu. Taky to nechápu. To je Ninja Intvarok prostě, vole. Zapatý, vole, víš jak. No, vypadá to tak. Já mám být často na dvojem. Nikdy jsem cheaty neměl v Warci. Já hraju úplný hovno, kamus. Já Si. vím, já taky. Ale už nejsem nejhorší. Když tam nemám nic. Jo, Heidina nám táhá spodek tabulky. Já lížu ráfek z toho. Sledujte, Lížu ráfek tabulky. to má rok za rávkem, že? Jo, to je ještě lepší pady hop jak předtím, vole. Co to je, ty vole? Já bych se mohl zvednout z svý postele a jít rád, co? Já na to seru, pičo, dej to sem, vole, já jsem do píče, to ne, kurva. Dropněte mi někdo, já jsem úplně... Nikdo nic nemá, vole, jdeme ko. Těží se. Já mám, vole. Jdu mi, aby mě tam... No tak ty máš, když si tam od bunny hopoval, vole. Když to byl smoke. Jasný, brácho. Flash na midu. 2A. 2 jenom? Není jich náhodou víc? Na tom midu je jakože... Nikdo neví.
A pod tebou, za ještěrkou. Ještěrka? Ještě už není, vole. Pojď Tvaro, to dáš. Ježíš, tam byl, já jsem ho viděla, kámo, on tam čeká s tou bombou. Má málo, Heidino. Kaci si má třeba, já nevím. Prošel. Hej, ale... Hej, na midě, dal Já jsem mu za nevím, co 70. dělám, kámo. Jeden squeaky, jeden vypomit. 2 mid. Borci jdou na B. Ne, fakt, pičo, to bych nepoznal, brácho. A... On zavře, koukne se tam a zase odejde, ty vole. Ne, on tam chtěl být, aby si lehnul vedle toho druhýho tam. User disconnected from your channel. On odešel. No. No to tak, Čeká mu to nebude lagovat, když to nebude. Hej, Eko? To je jasný. Jako, zase. Eko unit. Poslední kolo Eko a já. Lol. Poslední kola, ty vole. Vy jste negří, vole. To si mohl říct dřív, ty vole. Já jsem měl na MQ. Já jsem si koupil Deserta a pak jsem si koupil ještě MK. Za stolik, takovej rich jsem nebyl. Na midu. Ačko. Já to nechápu, to jak to hrajou, ty vole. Squeaky. Hej, trefil jsem ho. Je to Ačko banáni. Že bych stáhnul nějaký šipy. Lol, Tvaru, tu první ani nevíš, vole, to už si odcházel a dostal jsem tam. Ale to doletělo. No jo, vyskoč si. To hra ani neví, vole. Fakt, že já hraju Call of Duty, vole. Ten kluk ani neví. 31 má, hápek. A kde je? Pistolkou, nevím. A kde je? Hej, ty pičo, hraješ tady křižovky, nebo? Dej ho diglem. Debil. Good hive. Chytni, chytré. Umrý. Jinak, máš dobrou mámu. Jinak, zedna tam... Jebána, skejnokopka, jo, mrochta. Mrochta. Hej, pičo, nějaký trigger bot, ukaž to. Kam jdem? Jdem B nebo A? Tedy Ačko. Triggerbot dělá co? Ačko. Trigger bot dělá to, že vystřelí, jakmile protihráč vstoupí do tvýho crosshairu. Tak to bych si... ne. To je To je dobrý, dobrý ne? svit, To by si stejně nestřelil, protože Heidina míří do země, vole. ale... To je dobrý, to je nejlepší s whipem, já jsem třeba když jsem Čekaj. čekal. Kamo, Mid. Hej, on si začal si dávat lumíč. Gouta? Hej, on Dva. běžel. Hej, my jsme dobře stříleli, ale on si začal si dávat lumíč. Má, To je negr. jeden z nich má málo. Last To je vaše hoši. Jsou za autem. Mění tam světla, vole. Oba jsou. Jak Pixel 3 jo? Hej, pomoc mu. Hej, já když jsem hrál s trigger botem, tak to... Čuma, teď se nedělám prdel. Já jsem na Infernu, víš jak, představ si, seš CTčko, běžíš kryt balkon. Skočil jsem na balkon, zvykem jsem se koukal na schody a jet jsem u toho cereálie, brácho. Normálně na jsem jet cereálie, obouma rukama, jednou jsem držel misku, druhou jsem jet. A prostě týpci běhali z těch schodů, kámo, a jenom ten autoshot střílel jenom, boom, jakmile vstoupili do toho crossu. A já jsem tam žil cereál, říkám dobrý, jak jsem se zase najet, pustil jsem to, běžel jsem jinam, easy. Nebo nejhorší bylo, když jsem chodil přes rohy, protože týpek byl třeba Heaven jeden, jo. Hej, jaký jsi byl největší mám? Master Guardian Elite. Jeden plant. Levo. Proto máš, vole, 50 hodin zádaných. No ale tady Já na jdu tom šachtu. už nebudu bez cheatu, protože už mě to fakt nebaví dostávat ty vacka a kupovat si furt nový CSK. Pozor, jeden bude vent, jo. Kolik už jsi koupil teda? Dostane. Tady to je 6. účet. O 5. 5. účet je to. Pěkně. Comeback is real, nigga. No to jo, první 3 kola, dokud si nekoupěj, Jo, no. vole.
Tak já už mám nakoupeno teď, vole. Cigáni. Jdeme Ale Ačku. ani ne, že jo. Nejhorší bylo, když třeba... Boostujte jsem mě na mid chodil- rychle. Když jsem šel... Já tě boostnu, ale ten mid smoknu, ale. Ale ty rychle. Musíš. Když jsem šel přes roh, pičo, a týpek vyběh a prostě já jsem mu zajebal takovou hlavu. Jak už kleká Heidina, ne, to tam ani neměla být, už je naučená. Debil. Máš bombu, tvara ho hodí dolů. No, No, mi dej, prosím tě. No, už dobře, super. Lol. Naplantuje. Jo, je jakože v rohu. No, přesně tam. Seru, Ty jsi tvároch. dobrý vypo jsem měl. Na midu máte vypo, jo? Jakože proti vám. Vidíš to, vidíš na Ačku. Počkejte, Matrix, počkejte. Pěkný famas. Až na to, že to je Galil, vole. To je jedno. Je pěkný. že prej VAT status undetected, pičo, já jsem za tady... On ho neviděl, víš co. Lol. Neříkej, vole. Vypo na midu. To nechytí. Polož to, dělej. To ne. Je to vypo, jo? Už nelaguje, to bude špatný, to dostane. Já to říkal. Musíš lagovat, kámo, jinak to nedáš. Sáhni si ještě jeden díl, ty trpasličí trojky. Je to vůbec všech, co už s náma hraje, vole. Jo, je to Jo, Je když byl s to náma če, na ty Teamspeaku, tady vole, byl. půl hodiny. Jo, fakt, ty pičo, nevěřím tomu, vole. Vem si tu Chceš dropnout kalkulačku vypo? a varohu. To je můj kamarád. Varohu máš tam, vy nemáte money, jo máte. Dropni mi. A nedrop jsem ti třeba, tam to leží jak houska. No, Dáme si flashbang pro štěstí. Já mám mlíko, úplně full. Já jsem vevnitř a myslel, že jdu Ačko. Víte co nechápu? Proč je flash i na hudko? To jsem nechápal nikdy. No co? Jaký hůdko. Hud, vole. Jakože víš co? head to up je? display. Vy nevíte, Asi co je tak. hudko, pičo, ten je špatný hlas. Hedy zajebal, jeden B4. Já už nemám flash, vole, já Vicky, jsem tam jsi hodil. Sugi? Já nevím, ty vole. To jsem já. Že svítíš šugí nebo co? Ty vole, hečko. Pante, Ze sajtu. Auto, nevím. Auto. Auto, čumí mu tam máma. Nesu. Ona a Dva jsou za autem, vole. Pojď, Já, pojď. já na tom Bčku ty negře. Já nevím. Já jsem tady nastavaj. Lol. Nechtěl jsem, abyste to věděli, protože jsem děsně tajný. Jeden má 13 HP a druhý 60. Jeden má minus 25. No tak tím pádem má 30 až 16. Nebo kolik jsem říkal, vole. Kámo, ty jsi to spočítal. Úplně špatně. Jo, pořádně, dej mu ji, dělej. Nevolkuj. Dobře. A zakopej tu bombu do země, dělej. Šumak tam namačká špatný drát, ne, a chcípne. Polož to, vole. Víte co, dobrý, že on to asi nestihne. Jo, stihne to, ale Čumak, on tam kempí na Bčku břetový. Čím to bude fake plan, tak si viděl, vole. To tam nevíš, Tam nevyskočí. kdyby to nešlo kvůli tomu, že vy nevyskočíte na site. Ne, on teď dostane To je jedničku, špatný místo Čum. na kempení toho. To je hodně špatný. To je hodně blbý místo tohle. To je jedno. Viděla jsi, co udělal vole s tím knifem? Říkáš, No, Call of Duty play, vole. Počkej si na něj, jo, vůbec nikam nelez. To by vykouří, vole, granátama. Zrnaní, hraje, čas. Ty prostě, hej, kdyby nebyl blbej, tak začne střílet do těch beden. Asi. Bez papíru, vole. Jeden. On to dá, on má na prdeli. Jo, on má kitty, to dá. Pojď si nevlez do té krabice, vole. Protože jsem moc velký. Takovou odpověď si nečekal, co ty? Piče, jo, Jako spíš asi ne. zaplačer, jo. Asi jo.
Nepůjdem jako A, že ne, vole. Ne, půjdem jako B. Jako A ne. Kam jde, vole, ten fialový? Fialový, Ačko. Pojďte A, otoč to. Jdem. Midem. Midem. No vole, už třetí, co jsem s tím dělal. Jeden je v lobby, jakože, no už to zabil. Někde tady dupet, ten tlustej. The Gaben. Dupeš ty, vole. Já vím. 55 dosud vám byl jakože v tom, Kam se tam to midi čtvora. Tam vždycky spletu, že to je enemy, vole. Pojďme vypustit na krabici. Nejdu tě vypustit, já tu sedím na autě. Jsem holu, vole, to poseru. Main. Jo, je tam. Cože? Takový kokot, on má avo. Já jsem, a jak jsem měl vědět, že to má avo? Já jsem ho Co to trefil, vole. říkala? Čum ani neví, že ta bomba je na Ačku. Oni nevidí. Vy nevidíte. Já nevidím, vole. Jak to mohl vidět, když čum na ní, kámo, to je kámen prostě. Jak mám nejlepší skóre, Heidi, skoro. No to jo. Jsi třetí, no. Hej, to by se nikdy nepodařila hra. A vem si tu bombu, prosím tě. Hej, to je první kolo, kdy si beru své AKčko. Teď to vypiku už. To je první, co si kupuju vypo. Bustěnte mě někdo na mít. Já tam bustu. No já jsem před No, i tebou, když vole. Heidi už má... Nezapomeňte. Hajdina je zvyklá si klekat, dělej. Počkej, ještě mě busni, dej to sem. Dobrý. Mid. Pojďte B. Ty vole, venty. Půjdem B nebo ne? Diventy. Oni mě tady furt, vole, vytahujou, negři. Tak běžte A, no. Co chcete? Viděli jste ten flash? Do piče. Proč nejdete to Bčko, vole? Jo, že to Bčko. Jeden je za autem. Ale tak bomba tam. Jo, a Jeden to je je tvarok, vole, tak to jo. na hevnu, na kedvolku. Ještě A jeden byl off. vodka do mě střílí. Počkej, já dostanu na vidu. Mám strach, mami. Mám 8 HP, vole. Lol, je squeaky. A mid s VIPem. Tak ne. A squeaky, jo. Tak No tak pleň. počnou bombou, ty hovado. Rainbow dildo, vole. Mám jít na HPčko, vole. No tak, Skvíky. on zase otevřel ten ráždát, vole, skvíky, vole. Je v prdeli, opět zapikané. On to obíhá, jo, spízy. Mámo, trž douby. Dostane hlavičku. On to taky čumí do země, ne? Já? Kam? No na ten jeřáb koukej, hej, na ten jeřáb, tam odtud skočí. On má padák, víš co? Já vůbec nevím, kde je řáb. Ne. To piče. Ale hej, ono je furt otevřeno. Pěkný. Vem tu M-ku. Nejlepší tvarok je Aha, tvarok. to je akáčko, vole. Nemá jakáčko. Já slyším nějakou melodii. Jo, to bude možná, vole, už ti hrál na pohřeb, pičo. Hraju ti na pohřeb. Nebejt mě, vole, tak bys to prohrál to kolo. Dáme si to naštěstí. Však zabil jednoho. Ale já ho Teď jdem B, pojďte B. Jinak to není pro štěstí, jinak je to Ten pro Bčko nám nešlo, Bčko posadem. No a proto nám teď půjde. Já jsem na Bčku pikl, na Ačku, teď jsem pikl asi Počkejte 3 pro nebo Hčko. 4. Přestaňte mi říkat. Já to flashnu, no, jdi no. Tak jo, aha, vy tu furt čekáte. No, pome. Je to flashly. To je materiál. Brácho, nebuď Na pletu oba. vykouzíme granátama. Kamo, zase jsem jí Jeden na dostal. pletu ještě. Nice, negří. Na hevnu. Lol. Vybloužubuj mě. Hýli, ale střílej do enemy. Na hevnu. Máš vždycky moje akáčka, ty vole. Ano, hevnu. Jak ti napadl tak debilní název. To jsem nepojmenoval, ale jenom. Jo, to je heaven nejdy, ty vole. To pojmenoval Byl na Močák. hevnu. No, toho zabil, za to bedno. A jo. Co přestan další krát na ten pekák. Kamo, ty vyčumíte do země, nebo se mi to zdá?
Zdá. To tvaroh tam čumí do země, Mám vole. hlad, kurva, tolik je. Dám jim remízu, jo, borci. Tak jo. Hej, pošlete mi Facebook, hajde, vole, já už. Já, že To Nemá nikdo. Nikdo ho nemá. já ho mám. Aha, dobře. Tereza, nevím dál. Je to pravda? Jo je, Ne, jo je. to nemenuji Tereza, já jsem Lucie. Nekecá. Mám ji na Ne, Facebooku, jo mám. nemáš Kecá. mě na Facebooku, mě nikdo nemá na Facebooku. Mám. To je můj fake profil. Jo. Taky tam, jak jezdíš na koni. Třeba. No, to mám taky dost. Já si dobře domů, kámo, když už tam stojíš. Kdo to je? No, Lol. Já jsem střelil, ale do země. no, viděla. Borci, jsem na Ačku. Jo, tak počkej tam na mě, já tě jdu kouknout. Že bys to plantnul, ty hovado jedno. Si koukám, jestli tady nedostanu nějaký backdoor, nějaký backstep. To je Dostaneš úplně někdo jedno, to, že ať stejně bude. dostane, Mám. To jsi mi... Nevykoukuj tam, prosím tě. Tam jich Že tam ne. že tam mám vykouknout? Ty pičo, proč jsou jeho debilně? Odmontuj Že je pode mnou. přeplantní lejna. To se nedá na tom surfovat, ale na takovém kosku si nezasurfuješ. Hej, na midu. Já, to je hezký, ale. Hezký, ne? Že jsi tak levej. Že seš tak levej. To je za autem, myslím, já nevím. My friend, jedna Auto, vejma, auto. tak pojď. Co to je, to není Maria, To je krabice od tvarohu jenom, vole. smurf. Dneska bylo jak tady smurf. Jo no, že já neumím smurfovat. Umím body hop, jako moc lidí neumí, ale umím smurfovat, neumím smurfovat. Dejte si tu bombu do ryti si strčte, já budu tak. Napchaj si to do rytě. Jinak tohle kolo už jsem zase pikl 3, jo. No to jo, ty vole, ale kulka měla 2 hápka. Tak to Ale já mám z vypol, toho vole. teču, piču, no z toho teču, brácho. Tam jsem střel do stropu, teď nějakého důvodu. Ne, tamhle jsem udělal díru, vole, do betonu. Hej, pojďte mě boostnout na Z druhé stůl. strany. Vždycky se byl tak dementně prostě. Skoro to je jako... Já jsem ho chtěl najsnout. Tím gurkem. Jdi na to bečko, prostě. Já ti, Jeden heaven byl, půjde dolů, vole. ti sedu na nějaký bečko. Lol. Call me a Gátka má zase nekoupil vestu za poslední 4 kola už. Za to zapomněl, hlavně, že mám 7000. Vemte si tu bombu a narví si ji tam, jo? Já jsem napchám do rytě, Já dám. ti do kanálu, kámo, půjdem kanálem, počkejte. Žádný Ačko, půjdem kanálem přes mid, pojďte. Já to otevřu. A co je kanál? Tady, Mně se chce srát, já, kluci. to nejde, Ahoj. hej, to je ucpaný, jdem pěšky. Jako A tam je voda, víš co, to by šlo rychle. Abych mohl sfurfovat. Tam bys mohl smurfovat. Kamo, on tam vyskočil, on je na sandbackách. Je tady za budkou. On tam vyskočil, brácho. On je na těch sandbackách, on tam vyskočil, jenomže já jsem tam neměl namířeno, jinak bych ho, vole, quick scoupnul, víš jak. Tady nejsi v cotku, vole. Nejsem korky, nebo co to zase Díky za ten flash. Korky buček, mít mabom. Já se ti dám. Potkať, kurva. Dá jedničku, je to, no, přesně tam. Bomba je pod tím dole. Korky buček, mít mabom. Pojď, hej, jdem do plánu na Bčko, on je tady na Ačku. Jeden. Co dva? Ale Ticho. běží přes mid. To máme. Více vlád. Dělej, ale nebej s vypem, ne? Dej mi pokoj, vole. Bude šachtu. Mám to v rukou. Držobu. Držobu, vole, zabij ho! Ježišmarja. Dejte mi pokoj, já potřebuji trošku času na to. Co tam nově střílí a on tam, ahoj krabici, jak se máš? Je, ahoj krabica. Pomůžeš mi? Jasně se láska, já rád pomůžem. Lol, tak GG no. No, snažil jsem se to potáhat, ale tohle bylo Ahoj unkariér. krabica, pomůžeš mi? Já se Je, ahoj krabica.